Já jsem vždycky vyslyšel Adolf Hitler. Toto je můj kamarád, s kým jsem byl ve válce v 1953, někde ve Vietnamu, myslím. To byla tedy těžká doba. Lítali tam včera z letky, byla tam zima. Jednu dobu tam bleskalo bumbáč a bumbáč. A někdy jste tam taky spali. A někdy tam pršelo. A někdy tam i ta ropa. A jednou jste se radovali. A někdy jste se museli těžce rozhodnout. Někdy jste tam dostali předržku. A někdy to bylo OK. Potom na vás padaly kroupy. To byly těžké časy. Někdy se na vás vysral pták. To bylo taky hodně těžké. A pak jste na to kápli a udeřil vás blesk. Ano, tak to byla doba a nejradši jsem měl ty oslavy. To bylo žužovi. Ale vy se tady zdržujete kravinama. Ale někdy tam přišla hezká holka a přesně tak. To bylo taky důležité. A tady to je můj kamarád, který v životě ještě nevydal ani slovo, to nechápu. Ale ve Vietnamu pořád něco byl. A já dostal od něj přes držku, jeho kamaráde. A to je po té doby, to byl můj kamarád. Ty životy, ty velký.